Ahoj přátelé, tak zdravím vás z Kolumbie a ukážu vám, jak tady jsou ryby na trhu. Myslím si, že je to docela zajímavý, koukejte. No, jsou to krásné věci. Aha. Buenos días, gracias. Tady je takhle takový údolí ryb a tamhle je údolí masa. Tady mě zaujalo moje nos. To bude asi tu nějak, ty bláho. Myslím si, že jo. A to je ryba. To se to nezná, ale to je teda obrovský. A tady já ukážu ještě kousek. Wow. Buenos días. No, lidi jsou tady velice příjemní. A pracuje se tady samozřejmě od rána, no. Teď je kolik? Asi 8, no. To je na mě hodně brzo. Wow, no koukejte na to, no. Wow. Tak takhle přátelé, teda z údolí ryb. A ještě udělám nějaký foto. Tak zatím, papa. Kolumbie.